dřívní, trochu dřeva. Tady máme dmychadlo. Dmychadlo z kotle. Co nám k tomu řekne hlavní technik svařování Martin? Je nejvyšší čas to odpálit. Tak jdeme to. Krása. Wow, vítá to až sem. Tak tohle je naše raketová turbína. Jo, je to tam jak nějaká povídka z Dantova Peku. Ale to bude. Ono to čadí i tou dírou, kterou si tam... dostavený. Tak jo, vyndat ven, jo. Škrábni tu pěnu, no. Můžu? Říkám, on to hrozně rychle sledem. Tak jo, jedem. Tak funguje to. Jo, lej. Trochu nepříjemný, jo? Tak, tady je produkt našeho lití. Je vidět, že se podařilo odlejt docela pěkný ingot na příští tavení. Nepřesnosti toho produktu jsou daný především hrubostí toho písku, do kterého jsme lili, a použitou metodou. Že? Je tady dokonce vidět, když to dáme k sobě, že oproti původnímu modelu je to trochu menší, zhruba o 3% se výrobek smrští. Takže lití zdar.